Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dnešní video bude hodně očekávaný a hodně dlouho žádaný video. A bude to moje péče o pleť aktuální. Pár se toho třeba zase změnilo od minulého videa, což bylo jako už hodně dávno, řekla bych. Už možná přes rok, co jsem ho točila naposled, takže už je čas na update. No a mám tady věci, které teda aktuálně na pleť používám a jak se o ní teďka starám, tak já vám to povím. A můžeme se teda jít podívat, jak já se teďka starám o svou pleť. Jak mnozí víte, tak já jsem měla docela dřív problémy s akné a vypadalo to docela děsivě, ani make-upy mi to nějak moc nezakryly, protože jsem používala i takový blbý make-upy, teď bych na to možná i trošku vyzrála, ale dřív já jsem používala takovej ten pěnový make-up od Essence, který je krycí naprosto na prd, ale jako udělal pěknou pleť, to sice jo, ale určitě nezakryl, takže se to všechno slilo prostě do těch takových těch strupů po těch pupíncích, takže to vypadalo docela jako nepěkně, což můžete vidět, možná to budu litovat, že jsem tu fotku dávám, že ona prostě příšerní vlasy i to akné. Takže vidíte, že to nebylo úplně nejlepší a zbavila jsem se toho, bohužel tak, že jsem použila antikoncepci, která mě jako pomohla se toho zbavit asi tak po půl roce, možná míň, po pár měsících, prostě to bylo fuč. Teď mám pleť takovou třeba trošku flekatější, takovou jinak zabarvenou, třeba někde skytají tam takové kolem těch rtů, takový červený a prostě taková jsem taková flekata. Nevím, jestli to je po těch pupincích nebo tak, ale je to docela dobrý, ale tam si make-up a dobrý, ale bez make-upu určitě nikam nevyjdu, protože mám takovou nezdravě vypadající pleť. Vidíte, že jako make-up pomůže a stačí fakt maličko, abych to trošku srovnala a sjednotila tu pleť nějak, protože jako bez make-upu to prostě u mě nejde. I když mi říkáte, že mám třeba pěknou pleť, ale ono to tak fakt není, on to tak na té kameře možná vypadá, ale i když ty pupinky třeba nemám, tak pořád jako tu pleť nemám tak moc pěknou a navíc mám hodně takových znamínek tady takhle na tvářích, co už můžete třeba v líčících videích vidět, když tam nemám make-up. Takže to potřebuji zakrýt. Nelíbí se mi to bez toho. Jinak jsem tam nějaký pupínek se mi taky udělá, hlavně na to trpím tady na bradě. Jako to můžete vidět, že tady zase pár jich jako mám, jo. Občas třeba tady takhle na čele nebo na nose ještě, ale netrpím takovým tím akné, že bych to měla jako po tvářích. Na tvářích jsem nikdy akné neměla. Vždycky to bylo, hlavně jsem měla čelo, bradu a hrudník, záda hlavně. Záda byly úplně katastrofa. To jako i bolelo občas, bylo to fakt děsný, furt jsem používala různý mastičky, jako myslím, to byl nějaký Eclaran gel, ten vůbec nepomáhal, Skinoren taky ne, takže mě na to prostě mastičky nezabrali od kožní lékařky, takže bylo to docela jako těžké s tím bojovat. Ani jsem si nedělala ještě v té době tolik peelingy, takže to jsem možná podcenila, ale teďka bych tomu asi trošku zabránila, že bych se zase k té pleti chovala trošku jinak, jako kolik mi bylo, 14, jo. Takže to byla trošku jiná doba. No, ale teď už jsem se toho jakože zbavila, no a mám zase nějaký nový postup, jak se o tu pleť starám, je to, no starám, já se o ní jako nějak extra nestarám, jenom párkrát si udělám peeling nebo tak, ale prostě ukážu vám, co dělám teda. Začneme teda ranní rutina. Jako první jdu teda do koupelny a umyju si aspoň oči, protože si dávám čočky tak, abych prostě vyplavila takový ty ospalky z očí, abych je měla prostě takový čistý a osvěžený ještě studenou vodou třeba. Jinak pleť si ráno nějak neumývám. Potom teda si vezmu tamponek. Já používám tady tyhle ty tamponky od Lily Bee z Rossmana. Vždycky je takhle nastříhám na půl, protože mě ta půlka prostě stačí na to, abych si tu pleť ráno vyčistila nebo večer dočistila. Mně to prostě stačí, takže za den spotřebuji jeden tamponek.
i ušetřím a prostě když mi to stačí, já nepotřebuji potřebovat jako tři tamponky, ani jako nemám nikdy nějak špinavý, takže nevím, proč bych jich používala víc. Na ten tamponek teda ráno používám tady tenhle ten, tady to pleťový odlučovací mlíko od Greenline. Tady tohleto, jednou mi ho poslala čtenářka Katka a ty doby ho používám každý ráno, mě stačí troška, takže tam toho pořád je relativně dost. Nádherně voní, je fakt takový jemný a vlastně i dobře hydratuje, takže já už pak nepoužívám žádný krém pod make-up, protože tohle mi víceméně ráno stačí na takovou tu hydrataci a zároveň odlíčený, je to rychlý a nemám s tím problém, prostě na, vidím, že ten tamponek jako to odlíčí ty zbytky, třeba to prostě, co se v noci odpaří z té kůže. To zní divně. Jo, prostě takový ty nečistoty, co se dostanou na povrch přes noc. Tak tady tohle to normálně vyčistí a zároveň mě to teda hydratuje, takže tohle mlíko určitě doporučuju. Fakt nádherně voní, fakt úplně krásně. Doporučuji. Potom teda už si nanesu normálně make-up, jo. Ráno už nic jiného nepoužívám. Večer teda jdu do sprchy a použiju tohleto, tady tu pěnu odličovací od Alverde 3 v jednom, nějaká ta pěna, je to zvoní jabka a nějaký limetky. Nádherně to voní, je to taková jemná vůně. Mluvila jsem o tom v oblíbencích za rok 2014, takže se blíž tak koukněte tam, tam jsem o něj mluvila možná trošku víc. Ale fakt jemný, krásně odličí vždycky. Uvidíte v tom záběru, jak si to odličuju. Jo, takže, ježiš, to je prostě mám rtěnku. Dobrý. Uvidíte v tom záběru, jak se s ním odličuju. Prostě navlhčím si obličím, zavřený oči, vezmu si tu pěnu do ruky, pořád mám zavřený oči, prostě celý obličej takhle tou pěnou přejedu a pak spláchnu, pak teprve otevřu oči, aby mě to v těch očích neštípalo, takže uvidíte, že tu řasenku, linky, to všechno krásně odličí, jo. Takže tohle je prostě pro mě nejlepší způsob odličování momentálně. Nepoužívám žádný odličovací vody na oči nebo to, nebo ještě jako s tamponkama odličovat celý obličej, to mě vůbec nebaví, tohle je prostě rychlý, vezmu to rovnou bez prše, za chvilku to mám dole, tu pleť to nějak jako nepoškozuje, jo, nedráždí. Takže já jsem teďka naprosto spokojená s těma pěnama nebo odličovacíma gelama do sprchy prostě. Zkuste si to když tak, uvidíte, že to je mnohem pohodlnější než odličování nějakým tamponkem a navíc je to takový jemnější, že ty oči nedřete prostě jemně a je to dole. Potom teda, co jdu ze sprchy, nechám volně uschnout obličej, ničím si ho neutírám, protože nechci prostě na sebe plácet nějaký ty bakterie z ručníku, který třeba používám prostě na tělo, nebo nechci se mi používat zvlášť ručník na obličej, takže normálně používám volnou přírodu, aby mě osušila. Takže dojdu se zpátky do pokoje, vezmu si zase další tamponek a obličej si dočistím tady touhletou micelárkou od Garnier, která je naprosto super, je jemná do odlíčí oči, a nedráždí mě a na to, že už ji používám fakt dlouho, tak mě pořád vyhovuje, což se mi u většiny tady těch odličovacích přípravků jako moc nestává. To mlíko mi taky pořád vyhovuje a tohle taky, takže teďka jsem naprosto spokojená s tím, co teďka používám. Ještě tak tu micelářku, jak můžete vyzkoušet, je jemná, nevysušuje, není parfumovaná, takže nedráždí vůbec. Večer teda používám normální krém. A nově teď používám asi 2 týdny tady tenhle ten Jiaya okurkový pleťový krém. Je to na všechny typy pleti. Já o něm budu psát článek, zaslali mi ho na zrecenzování. Zatím můžu říct, že je fakt super. Takže se můžete těšit na recenzi a až to pořádně vyzkouším, třeba se to ještě změní, co já vím. Ale zatím je super, nádherně voní, je jemný. Jo, takže super. Jo, takže zatím jsem toho moc nespotřebovala. Nanesu. Dobrý, pohodě. Zase uvidíte v záběru. Potom, co nanesu tady ten krém, tak použiju tady tenhle ten oční krém, taky od Jiaya, taky mám k recenzování. Zatím jsem si vzala taky super, taky jemná parfumace a dobře hydratuje, co já vím, takhle zatím. Taky se to třeba změní, nevím, ale zatím mi vyhovuje.
Já, to je můj první oční krém, který jsem vyzkoušela a zatím jsem teda velmi spokojená a asi se u těch očních krémů budu držet. Já vždycky byla zvyklá ty krémy nanášet prostě po celém obličeji, včetně očí. A možná to nebylo úplně to pravý ořechový. Takže teďka se budu držet tady těch očních krémů, které jsou fakt na oči. No, pokud teda jsme pak udělali nějaký pupínek, tak přes ty pupínky vždycky použiju tady tenhle ten Antiak od Salcury, který byl v jednom z Ladyboxů, pořád mi vydržel, protože já to používám vždycky tak, že si to prostě otevřu, trošku naklopím na prst a potřu si to místo, kde mám pupínek, nebo prostě ten strup z toho a prostě mnohem rychleji se to zahojí, ta rána. A i třeba, když mě začíná nějaký pupínek a namažu to s tím, tak třeba do druhého dne je pryč, takže tohle určitě doporučím. Je to hodně drahý teda a nechci, už mi to dojde, nechci, aby to došlo, protože fakt je to docela dražší, myslím, že to stojí 500, je to takhle malý, jo. Nebo já nevím jak, ale přišlo mi to drahý, když jsem se na to dívala. Možná ale budu pak tak zoufala, že si to jako koupím, ale mám tam toho ještě jako si takhle, tam fakt jenom vždycky použiju kapičku. A fakt to pomáhá, jako nevěřila bych tomu, ale je to fakt super, akorát to strašně smrdí. Teda takovou jako mentol s něčím, takový říznutý, nějaký takový divný. Ale fakt to pomáhá, takže ten smrad přežiju. No, když už si teda odlečuju jednou za čas v oči, nebo doodlečuju, což je jako málo kdy, tak používám ráda tady tenhle ten odličovač od GI. Je to pro jemný oči, je jemnej, tak ne, pro jemný oči, cože, je jemnej, neměl by drážit a může se používat i na kontaktní čočky, což je pro mě OK. A nedráždí v očích, neštípe, odličí rychle, taky jsem na ně dělala recenzi. No, tak třeba tak jednou týdně, když jsem líná, tak jednou za dva týdny si dělám peeling a ráda teď momentálně používám Garnier, co to je, tady s těma grepovýma ne, hroznovýma semínkama, nebo s nějakým extraktem tady z těch hroznů. Strašně pěkně to voní a líbí se mi, že je to hodně hutný, že ty zrnička se nerozlezou po celém obličeji, že tam pak honíte a vlastně to neudělá nic. Jako je tady tohleto, tady tenhle ten Garnier Pure. Tak tady to je takový tekutý gel se zrníčkama a ty mi vždycky utíkají po obličeji všude možně. Takže ten mi moc nevyhovuje, protože podle mě toho moc nedělá. A na rozdíl tady od toho, tady ten prostě ty zrníčka dobře masíruje, jak je takový hutný, tak to drží tam, kde má, že ty zrníčka nikam neutíkají a fakt vyčistí. Když ho už na té pleti jako držu dlouho, tak to začíná trošku jako pálet na té pleti, nevím proč, ale no, jako nemá se to na ní asi nějak nechávat, řekla bych. Jo. Jo, ale je fakt dobrý, jako jinak mi pleť nedráždí, pokud jako necítím to pálení ve vaně, ale jak to spláchnu, tak s tím nemám problém jediný. Pak třeba jednou za čas si dám i nějakou masku, když se mi zrovna chce, že jo. A ráda používám tady tuhletu šmolovou. od Freemana, taky pěkně voní, je taková dobře hydratační, že ta pleť je potom taková jemná a já nevím, jako na akné to určitě není, já nevím, je, ono to jako má takový jako osvěžující účinky, stejně jako tohle, ale já nesnáším tady ty odlupovací masky, jsem zjistila, že mě to strašně vadí. A jak mám takový ty jemný chloupky prostě na pleti, tak mě to připadá jak, jako depilace, to je úplně strašný, vždycky tady je to táhám, no hrůza, já to prostě nemám ráda, takže to tak často nepoužívám, potyšáhnu jenom jako, no dobře, tak jdeme na mučení, jo. Ale jinak jako cítím, že to třeba ty pory jako trochu vytáhne, jo, ale je to prostě strašně nepříjemný. I potom, když to zasychá, tak kus mi úplně stáhne pleť, je to strašně nepříjemný, mám úplně chuť si tu pleť rozkrábat, jak je to hrozně blbý, nevím, není mi to příjemný. Ale jinak když, jo, ještě k těm peelingům, pardon, že přeskakuju, prostě to si vzpomenu, to řeknu. A jinak když si dělám peeling, tak mám nejradši prostě, na ten peeling nic nemá a je to prostě, dám si
takhle tady tu žínku. Tu si navlhčím, do toho si nasypu normální krystalový cukr, trošku kápnu, pár kapek olivového oleje, zase navlhčím vodou a prostě takhle jezdím po pleti. Úplně nádherně to odrhne všechnu tu odumřelou kůži, úplně zjemní, ten olej to hydratuje, takže to je za mě top peeling. Je levný, že jo, protože si ho dáte, jako nasypete si tam cukr. No, pro mě nejlepší peeling. Ještě pro mě byl docela dobrý peeling kávovej. Nasypala jsem si prostě kafe do ruky, navlhčila vodou a takhle, ale z toho byl hrozný bordel. Takže to už teďka nedělám. Ten cukr je prostě super, že poznáte, kdy už jako máte přestat, protože se vám to rozpustí, takže to je tak akorát. Je to levný a dobrý. Takže to vám určitě doporučím vyzkoušet. Nemusí to každému třeba vyhovovat ten cukr, nebo já nevím. Možná to na někoho je moc ostrý. Já se ráda držu z kůže. Prostě já to ráda prostě držu. No a tohle teda asi moje celá péče o plep aktuální. Já doufám, že se vám video líbilo, že třeba taky něco vyzkoušíte, co tvořím se svou pletí momentálně já. A já se těším se u dalšího videa, mějte se krásně a ahoj!